co? Nebo já? Mě tam budou provádět, tam musí být. No. To už víte, jo? Možná. Až se znám od techniky, na spaměť. Stále žízeň a stále žízeň jako homolupulky, ty už tady chmel nechtěli trhat a nechtěli drhat a piva bylo pořád málo. Jednou se homolupulové zamysleli a vymysleli speciální sedačku na chmelnici. Postavili ji a od té doby bylo tolik chmele, že to začali prodávat a vyvážet až do Japonska. Ne, že si dal bouříváček, protože to pivo se zdálo moc studený. Takže homolupulové vymysleli, že když přišel někdo a chtěl teplý pivo, tak pustili červený kohoutek, studený pivo, studený kohoutek. Bez bouříváčku úplně perfektní, ne? Byli borci. Jako, jo, ten dnešní se můžou trochu zahambit, když nám říká, že 2000 kg z hektaru. Tak vidle šiškli sklidili homolupulové, sklidili jich 18 na hektaru, jako, tak to nemohli ani umět. Co šiška to větel? My v Krugěni říkáme šišule. Chvilobrany, nebo homolupulské chvilobrany. Je to bioplynové retestvo ze svojí bioplynovou berutí, ze kterou lítali. Vidíte, co používají do svých vzducholodí jako palivo. Hra, fazole, podobné věci jako. Pak je to říční a rybniční námořnictvo, což je dneska tady taky, že jo, pan předseda toho. Tam vidíte první ponorku, která takhle vypadá, že jo. Další je pozemní chvilobrana, pivopíl, u nich jsou zvlášť nebezpeční ženisti. Jako ženisti, jo, když se to někdy jí. A potom ještě těžká vozba. Takže tady si můžete provědět, to jsou vlastně ty na věci, třeba kubový řádky, že to je podle toho, že pije jako ruha. Tadyhle máte pracovní odpovědnost. Dole se ještě. Vy už se ještě. Ne, ne, ne. Ještě nikdo nejezdí, to jezdil akorát tady u homolupulu. Zmenšený model. Aha, proto já jsem říkal, jestli to je dětská. Ne, model. Dneska už neumí bednáři vydat tak velkou ponorku, že jo? Ta část znamenalo to, že popili na jeho hrobě a vylili tam soudek piva. Takže co čárka, to rozloučení. To znamená, že to má 7 párů. To znamená, že to bude mít 7 slok. Vydržte to, prosím vás. Dal jsem zjistit práci. Některý pády jsem vymyslel v takovýhle kopci. Spocené jak svině. No, tak se toho, prosím vás, vaňte. A nemá to někde hodit na směťa. Má, samozřejmě. Snad je to jako 7 pater rozdělů. To je milová, jako já měl to čekat. První slogany. Volá televize. Česká. Československá.